tady teda v Teplicích to začalo vlastně někdy kolem toho 80. roku. Pane, proč? Ooh, sense of energy to what they do, but then their compositions are so sophisticated. Kytarista bývalej, no. Nazdar. To je Romek Hajzlík. To je svým svého rarita, že vlastně s kapelou je spojen osud nějakého výtvarníka. Já nepoužívám klávesnici ani kytaru, nic, prostě jenom myš a noty. Až nakonec mi z toho vyleze nějaká aranž. Jestli to má výraz nebo nějaký náboj, tak to ty lidi poznají, že to sdělení se dá dělat i, dejme tomu, mimoverbální jako cestou. My jsme projeli vlastně postupem času teda, že 48 států těch amerických. Myslím, že mají doma Masajko. Jak všichni byli pod těma sedativama? No, ty domluvy někdy byly teda jako to... Ta nekonečnost toho času byla šílená, že?